Tak jsme tady. Tak jsme Zas a znova. Zase jsme se tady sešli. A znova. Je to neskutečné. Je to tady. Jak poslední? Sobota, první sobota vlastně. První sobota. Tentokrát je to první sobota. První sobota. Já jsem Lukra 93, tohle je Funny a dneska budeme otvírat druhý UPC z Veselýho draka, tentokrát Funnyho UPC. Yes. A proto to bude dneska mít tak trochu víc na starosti Funny. Každopádně my máme tak trošičku takhle, já mám trošičku jaký technický problém, odešel mi monitor jeden, takže budeme tak trošku hůř vidět na chat. Řekněte mi, když tak ještě co se týče hudby, jestli to bude v pohodě. Jo, a já jsem teď zase přišel sednout ještě, ale... Tak jo, tak to ještě teda můžeme... A jako chat vidíme tady. Tak ty vidíš chat tady, takže to je v pohodě. Takže tak, ještě nějaký třeba... Takže tak asi... Nazdárek Jurzo. Kde je to UPCčko? Jo, ty ho máš tamhle položený. Já jsem se nechal Já mám tady jedno totiž za sebou, tak mi to zmátlo. To je to UPC. Čus Jurzo, ahoj. To je to UPC. Tada! Tada! Co ta hudba, není to moc na hlas? Jako... Tyjo, jestli je to... Ještě někdo tam přišel. Můžu to dát takhle sem? Dej to Čus, Majmo! Let's go. Proč je tady ten mačoký? Ten mačoký je přesně pro tebe připravený, já jsem s ním zkoušel, jak to bude v pohodě. Jestli otevřem dalšího. Ty dalšího nechcem, a já nechcem dalšího Měli zapase. jsme 3 Mewy, takže 3 mačoky. Krása. Já bych chtěl toho Nidokinga třeba. Zrovna sedáme s Majmem do auta, jedeme nakupovat po keše, co? Tak to nebudete mít za play stream? To ne? To ne! Jaký po keše jedete nakupovat jako? Co se kupuje? Co se kupuje, přesně no, jako jestli další nějaký 151, jak jste na tom s tím jako s tou kompletací? Jak se to jmenuje, ne Temporal Face, je to jo Paradox. Ale teďka je spousta různých balíčků a kombinací. Já dám tu hudbu asi trošku míň, mi přijde, že je to pořád jako, je to nahlas. A já si dám tady jahodu. Takhle bych to dal. Můžeš vzít i něco, čím to otevřem. Nebo to otevřu... Jo, mi to asi půjde. To vypadá, že to půjde. No. Dobrý, půjde to. Paldean Fates hituje to jak hovado. Paldean Fates je, co my jsme otevřeli z Paldean Fates největšího, jako... Asi nic, ne? Úplně nějakou bombu. Já teď nevím, jaká tam je největší bomba, ale... Paldean Fate. Nám to teda zase nehituje jak hovado. Když největší hity máme asi ze 151, ne ty 3 zlatý Mewy, 2 Alakazamy vlastně. Na to, kolik jsme to otevřeli, žádný Godpack. Ale ten Godpack bude tady. Ani jeden Godpack. Tak jo. Já se trošku šoupnu, ať můžeš v pohodě otvírat. Tam bude trošku vadit ten kabel. Já jsem to jako zase zkoušel, že by jsem to dal bez toho kabelu, ale prostě mi to nešlo. Nechce se mi to chytit, nevím proč. Takže jdeme na to? Otevři si. Mám si to tedy otevřít? Tak si to tedy otevři. Jak tady mačoký. To já doufám, že to světlo nás nebude moc trolit teda dneska. No nic, musím šoférovat. Majmo tu bude. Tak jo, tak hezky šoféruj. Pěkně vás dovez do cíle. Do Veselýho draka. Tyjo, to je až v Praze, takže tam myslím, že nejede. Z Nitry. Tak to je fakt cool. Ty jsi nechával i tady tu? Jo, já to mám celý, no, komplet jsem si to nechal. Nevím, jestli si nenechám jenom, no možná, jako, no vypadá to pěkně, no, takhle. Zatímco Funny jo, ty to otvírá, takže takhle to prostě, už jste to viděli minule. Je to takáhle obří krabice. Je tam v ní spoustu produktů, včetně 16 balíčků. Ale vypadá to dobře, mám dobrý promokarty. Podložky, na který budeme dneska opět otvírat.
Třeba přijdeš na to, jak se to otevírá. Co Já jsem to musel minule. Co je? Co je? Co je? Ach jo. No je dobrý. Přeju vám Je to krásný asi v víkend. pohodě. Ještě Promokarty jsou v jednou. pohodě. Budeš mě nějak víc ukazovat, nebo necháš si to v tom? Se to minule totiž celý roztrhali. Ty jsi je vyndal z toho, viď? Já jsem si to z obalu. toho vyndal a i z toho obalu, Z toho ano. jako obalu. Ano, Já ano. si je možná nechám jako v tom obalu, ale jako určitě si to vyndám, tady to si nebudu nechávat. Ale jestli to chceš vyndat, tak to klidně vyndej z toho. Aspoň se podíváme tyhle tady to, viď? Tak jak chceš to vyndat, jo? Vyndej to. Tak minule jsem to roztrhám to teda asi i dneska. Protože já nevím, jako jak se odtud jinak Co mám dostává. dělat s tímhle zase? Co tady s těma věcma? Co? Počkej, není tam nějaký překvapení v té krabičce? Tady se pojďme podívat na menu kovovou kartu, zepředu krásná. Přesně, viď? Ta podložka. Že já to udělali na tu podložku. Tak tam moc nevoní. A zezadu to máš, bych řekl, trochu lepší než já, ale i tak to To je prostě to zase zezadu takový- vypadá divně, no. To teda jo, no. Zase to vypadá zvláštně. A tady 8 a 8. Teď jsem je spojil všechny dohromady, ať se to zamíchá, ať je to fér. Tak jo. Se to také Ty promíchá. se teda nebojíš. Ať má každý nějaký hit. Tady je ten nádherný Mew EX, ten je jako fakt krásnej. Tyhle ty karty se jim moc povedly. Ahoj Týnuš, vítej. 16 balíčků. Počkej, já ještě ukazuju promokarty. A já ukazuju 16 balíčků. A tady je ještě úžasnější. Zkus hasnout, prosím tě. Tak Protože nám to tam dělá takový divný jako odlesk. Já myslím, že to bude bez něj asi lepší. Jo, to bude bez toho odlesku, bychom to chtěli. Takže tak, mačoký ho dám zatím sem stranou, toho si pak totiž chce Fanny odnést. To asi jo. Tak a teď 16 balíčků. 16 balíčků, ale já bych si jako jeden nechal zabalený asi, takže bych ji otevřel 15. Ale nevím, jaký z nich to bude. To se asi uvidí podle toho, co otevřeme. Tenhle. Cože? Co to teď? Jsi jsi to vybral? No je to každopádně na tobě. Jo, kdo z vás tady kompletuje nějaký sety, ať už prostě teďka třeba ty úplně nejnovější věci, anebo třeba i něco staršího, nějaký jako OG? Děkuji. To je tvoje hromádka, To je moje hromádka. to je má hromádka. Tak, tady je moje hromádka. Tvoj. Věřím, že dneska moje hromádka vyhraje. Minule to bylo hodně vyrovnané. Minule, jo. Tak ale dneska tě ve tvým vlastním UPCčku absolutně rozdrtím. Udělám card trick a vezmu ten ze spodu. Katrik a jedeš. A pojďme na to. Nebudeme na nic čekat. Otvíráš to nenápadně jakoby mimo kameru, ale on jakoby to tam No, to není zajímavý. fakt tam budou ty karty, jo, to tam nedáme tam nic. No to není zajímavý Hustý, takhle. jo. Hustý karty Já si nemáme to dělám. totiž. My po nich teď jako jdeme. Je tam jeden, ne? Jenom jedna karta jako card trick. Jo, energie se přendává, jestli ji chceš přendat, jestli ne, tak zůstane jako poslední, jo. No, tak teď vůbec já nevím, co se stalo. Teď nevím, jestli to mám otáčet tuhle kartu, nebo... Co? Co Tak děláš? také to není! Také to není, nevím, nepovedlo se Máme to, tady ale... teda Raidona. Jeď! Pojďme, teď to bude úplně... Teď to bude úplně epický, protože vůbec nevíme, kdy to přijde ten hit. Leftovers, Peršán, Mák. Hele, Reverse Holo Jolteon, Reverse Holo Nidoran, tak Tak tu asi... asi možná potřebuju. No vidíš, a tady Opět Mew. Mewtwo.
Aha, tady je energie a tady je Charmander. Charmander. A Ještě tak co spíjou. jsi s tím udělal? Co se s tím stalo? Problém. Co to bylo? Však už si dneska měl super hit ráno s Obsidian Flames. Jo, což to jo. Parádní. Takže já neudělám. Tak mně se to nepovedlo nějak, balíčkový card trick neudělám. To bude jenom začátečnický takový... Booster trick by se to mělo jako. Booster trick. Jasný, ty si to prostě jako, ty To bylo jdeš tak jako... pomalinku, já ne, já lidem ukážu kódíček. Udělám normálně card trick. Tady je i můj kódíček. A teď ti to tam prostě ukážu, jak se to dělá, jo. Basic energie, Electabuzz, Rhyhorn, Tangela, Koffing, Kadabra. Teď bude reverse holo Ivysaur, kterého potřebuji. Ty kráso, To skoro ale ale. není ještě reverse holo. Ale skoro. Tady máme Slowra ještě. Reverse holo Tentacoola. Ten je fakt cool. BOOM! Boom! Reverse holo Lickitung. To není moc velký. Boom. A boom. Yes! Daisy's help. Nice. Uhuhu. Yes! Tak, Tak to je ono. Tak to je ono. Tak to je pěkné. Nice. To je Opravdu pěkné. krásná karta. Krásná karta. To beru. Wow. Teď se možná otevře úplně nový, ne? Just wow. Ne, úplně nový. Ty kráso, to je kartička, no tak konečně. Když tak to Konečně nerozhazuješ rovnou, Čeho? no, hoď rovnou stranou ty reverse hola. Ať to Jo, takhle. nemusíme hledat potom. Jo, takhle. Takže slívec, boom, Tyhle reverse hola. a je ve slívu. Daisy's Hello, opravdu nádherná karta. Opravdu nádherná karta. To jsou přesně ty trenéři, který potřebuju. Tyhle ty chceš taky, Ty hola bych měl ty většinu hola. z nich mít, no. Kde je tady hola? Jo, tady nebylo, protože to je Daisy's Hell. Můžeš A jo. chtít všechno. A jo, Nemůžeš vlastně. chtít všechno. Trošku to tady takhle porovnáme, no, tak to už je nejvíc. To ne, to je To málo. už je jako... To jsme se teprve Protože to je rozjeli. Daisy's Help a pak je tam ta Erika tam taky je, ne? Jo? Tak tu si otevřu já. Erika bude zde. Možná tentokrát už to zvládnu, ten card trick. Možná To zní taky. dobře. Lala. Jak je to? No a jenom předáš tu zadní kartu. Tu zadní. Co? Já nevím co. Oh, Fanny jakoby dneska otvírá Pokéše poprvé. Ale ten odlesk, víš tam? Se tam můžem smát do toho. Tam myslím, ale poslední tady ta holo energie, ta elektrická mi chyběla. Takže už jí mám. To jsi mohl říct, dej to trošku doleva. Ty máš možná všechny, víš? Já už mám všechny, no. Tak já si ji dám Stranou. Mak. Vedle. Zubat. Tady to je pěkná Goldie. Vypadá, jak kdyby byla jak kdyby byla shiny, ne? Že má takovou Jo. barvu. To je cool. Asi není lépe svítí slunce. Onyx. Dragonair a Farfetch D. Tak Godpack se nekoná, ale ani tohle. Ani nic. Ale vlastně. ani nic. Ani prostě. nic. Já, jak jsem Ani říkal, já nic. ti dneska ukážu, jak se otvírají Pokéši. Zatím vyhráváš, ale Takže počkáme si. Já jsem tady jakoby nastražil na tebe past. Já jsem to ještě míchal, všechno jsem to míchal, aby to bylo. jsem připravil Fér. ty jahody a Možná jsem ti bonbonky. schválně namíchal ty Ty lepší. lepší. Abych jsem měl dobrý pocit, protože i tak si to prostě stejně všechno odvezeš. Ať už otevřu cokoliv. Tak. Musím se na to Ale pozor! Jak se to hezky leskne, že? Ho. A dám si ještě jahodu teda. Bullpix, Magnemite, Caterpie, Eevee, Scyther, Charmeleon, Parasect, Reverse Holo, Grabbler, to je jedno. Je to jedno.
Tentacruel. A teď... Bum! Tyjo, Jolteon. Jolteon, tak toho už To máme. úplně nevyšlo teda, takže tady Ten už teda... mi padl. Tady jsou tady ty reverse. A ty hola. A tady je ta Jolteon. super super energie. Tohle super super energie, že já mám teď jahodový ruce. Tak, Jahodový ruce. tak to nebylo chytrý. Zatím tedy 1-0. Já vezmu, udělám tady pack trick. To jo, tak reverse holo energie se teda vůbec nepočítá, jo? Uděláme. Otevřu to na hulváta. Jo, hulváta. Balíkando a kódíkando. Teď jak to bylo tady ta zepředu? Ne, tahle. Ne, ta zezadu, prostě ta zezadu. Je to Basic Energy, znova. Psyduck. Ekans. No, Vulpix, to známe už. Hunter. O, A teď Godpack. ne, až teď. Až teď. Tak ne. Porygon. Conversion 4. Ghastly. Ajajaj. Tyjo, co máš s tím Další Nidokingem? Nidoking? To si otevřel i minule snad dvakrát. No, tak teď Jako už taky. proč to děláš? Proč je tam furt Nidoking? Já nevím. No. No. Další balíkando. Tak si aspoň čuchnu a Tak si aspoň něco. a jdu. Katrik 50krát a stále poprvé. Kódík. Jo, koukal jsi, jo? Zadní jsem přendal. Teď jsem to viděl, teď už to možná budu. Takže Psyduck, Cubone, Vulpix, Magnemite, Machoke, Dugong, Hitmonchan, Reversalo Sentro, Reversalo Venonat, Holo Omastar. To sakra, co to je? Jaj. Co je to? Jaj. Největší hity budou na konci, no. Je to možné. Ukaži, ty jahody jsou dobrý, jo? Jsou dobrý, no, ale moc nepomáhají. Jo, tady ten nějaký tlustý, tak ten zkusím potom. Tak jo. No jako, myslím si, jestli nepadne nic pořádného, jako protože Daisy's Help je dobrá, ale nestačí. Půjdeme asi tamhle do Paldan krabičky, co? Takže ta ze zádu jde dopředu. To je nějaká... Opatrně, tak je to energie, vidíš tak to? je to jedno. Vidím, no. To je jako špatná. Ale tak, Čus, Necromancer, ahoj. ale tak je to energie, tak je to jedno. Jak se daří? Growlithe. Geodude. Jigglypuff, ale ten je dobrý Je Jigglypuff. pěkný, prostě milej. Star U. Tentacruel. Daisy's Help. Je tady. Venomot. A... My prostě ten Godpack nedáme. Sídra. A... Ajajaj. To ještě vypadá dobře, a teď už ne. Ajajaj. Pozor, a teď já použiju tvojí čencí. Tak. Lucky bonus. Jo, pravda. Lucky bonus. Dej tam lucky bonus. To je pravda. Může být, co ty, vy. Teď to Hele, přijde. já se mám dobře. Teď to hele. přijde. Mám se dobře, díky za optání. Fanny se má taky Teď se dobře. máme dobře, protože teď nám padla Chancy a ta udělala lucky bonus, to minule vyšlo. Prostě lucky bonus tady na ten balíček. Tady na ten balíček. A jdem. Ta Chancy. Chancy to sleduje. Odyš. Ona to vidí. Monkey. Mňau. Execute. Opět Daisy's Help. Venonat. Rapidash.
Reversal Arcanine. Pěkný Arcanine. Lucky bonus. Se trochu myhnul, ale skočil na další kartu. Ne, Holo Articuno. Minule to vyšlo Lucky bonus. Nevím, no, tak právě možná to funguje třeba prostě jenom jednou na edici. Minule šel? Jednou na edici. No nic. Nechám jí takhle tady. Jo, ještě myslíš, že zkusíš ji použít, Takhle jo? nahoře a ona to bude sledovat. Já mám teda poslední 4 balíčky, jako mám jenom jeden hit. A ty máš poslední, 0 hitů. poslední 4 balíčky a máš Nebojme 0 se to říct. Je to tak. Budu to asi muset rozbalovat tedy tady. Takže já nevím, jestli tu Daisy's Help mám. Takže toho Machoukýho ti nabídnu za ní. To se ti líbí. Tato nabídka. Tada. To já bych chtěl radši Daisy's Help než Machoukýho, ale teď když to... Něco nového Necromancere. Pada. Hele, tak už jí máš dvakrát. Další zlatá energie. Neměl jsi jí, ale máš jí dvakrát. Já si teďka dám, hele, jako preventivně si dám bonbon a ono to pomůže mi do dalšího. Charmanders. Charmander. Speedos. Bellsprouts. Magikarps. Rapidash. Mám si dát to? Mám si dát žížalku? Myslíš, že mi to pomůže? Nevím, já jsem si dal medvídka. Já si dám tedy žížalku. Tak uvidíš. Vyčaruj to tam. Reversal Raidon. Bylo to až na tu další kartu. Ohohohoho. Krásný Nidoking. Krásný Nidoking. Takže prostě Nidoking. Až tam nakonec prostě padl. Na YouTube Přesně. tam pak přidám lusknutí, že se mi to nepovedlo. Ale to není všechno, pozor. Jo, ale jak se to krásně leskne. To jak moc to pomohlo. To ještě není všechno. Oh, Yes! prostě, Je to tak. Ty už máš prostě stádo Nidokingů. Je to tak. Ten je ale hodně pěkný. No tak a ne, Chceš svého Nidokinga? ne, no ale... Dám ti svoji žížalku. Ta přináší Nidokingy. Ne, tak jako Machouký tady čeká na tebe. Jako Raidon, Nidoking. To je zase, tyjo. Co, jako je to, není to dobrý? Nebo, o co jde? Jakože, Je to dobrý. co jako Raidon, Nidoking? Než jsou takový samý borci, prostě Raidon je takovej... Jsou podobný, ne? Raidon prostě kamenný Nidoking takovej. Jo, to jo, jsou to borci podobní. No. Ukáž. Dám si ho tedy do slívičky. To je vlastně první alt art, co mi padnul tady z toho, z 151 nebo nějaký, jo ten Pikachu mi padnul vlastně. Ten Pikachu, no. A ten Alakazam. Pikachu Alakazam, tyjo, ale ten je co? Teď podívej se tamhle úplně, jak se Já vlastně to vidím, je to nádherná karta boží, prostě. tyjo, to je prostě, o můj bože. Cože? No ježiš. Basic energie. Bullpix. To je on. Magnemite. Caterpie. Eevee. Graveler. Big Air Balloon. Primeape. Reverse Holo Weeping Bell. Reverse Holo Kabuto. Ale je to tam. Je tam zase stárný, holo stárný prostě. Co je? To nevím, co se děje. Starmie a... To tedy fakt nevím. Není problém. Weepinbell, Cože, já jsem našel modro-červenou žížalku. nechám ho nahoře, protože Weepinbell, podívej se, jak kouká. Ten ví. Ten se kouká takhle na tady ten balíček, to není moc ví. Také na ten balíček. Takže mám vzít tenhle? Ano. Ano. Ano, odpověděl jsem si sám. Tak to je on, pozor. Pozor.
Už ho jenom otevřít. To je jako... Jak je taková žížalka, to víš, jo. Tady máš kód, žížalko. Ten je prémiový, tam jsou 2 balíčky. Card trick. Tohle na stranu, protože teď. Udělejte místo, pozor, místo pro ten nejlepší Darkness balíček. Energy. Pozor. Výpimbel, přesně. To je ono. Oni ví ty kytky. Až si někdy dám na Pokémony, tak to využiju. Teď budeš moct, je nová aplikace. To jo, až bude, tak budeme všichni otvírat balíčky. Ghastly. Budeme moct otvírat kdykoliv Paras. nekonečně balíčku. Voltorb. Leftovers. Kousený jabko, skvělá karta. Peršán. Možná, že teď je ten čas. Dát si... Co si dám, ale? Zkusím tedy medvídka. Červený medvídek. Jedeš. Mak. Tak to ještě nebylo ono. O jednu jsem se sekl. Nicméně... Ty jsi to udělal napínavější. BOOM! Jolteon, tak to už máme asi 4krát. Bože. Bože. Reverse kraby, ale teď. Síla medvídka říká... Vaporeon. Jolteon, Vaporeon. No. Ještě Flareon. Tak to nebylo Čus, ono. Lucky, ahoj, ahoj. Jak se máš, Ale je to Charlie? jasný. Teď je nahoře Jolteon Jak se a Vaporeon, máš? takže teď tam bude Flareon. Vítej u nás úplně poprvé. Akorát nevím, čemu nám to bude. Ale bude tam. Tak máš poslední 2 balíčky, já mám poslední 3, to je 5 dohromady, takže jakoby matika nám jde taky docela. Ale jako zatím teda jenom 2 hity, hej, cože? Doufám, že to Ty jsi opravdu, měl víc, ne? opravdu, Neměl si víc. Ne, jako minule. Když jsme no udělali minule ten jsem dvoj. měl, no, minule jsem měl To víc byl lepší. hitů. Když jsi tam měl ten build transfer, ne? Jo, A... Co jsi tam měl ještě tu Tangelu, nebo Caterpie, nebo? nevím, různý věci. Něco tam bylo ještě. Se pak podívám, co tam padlo přesně, ale určitě to zatím to vypadalo mnohem lepší. Já jsem si chtěl jako jeden nechat zabalený, ty vole. Dobrý, ale přivolal mě tady Nekro, jako vášnivý pogo hráč se musel podívat. Občas se mrknu na videa, co háže k nám na Game Life. Jo, Nekro je hodnej, Nekro se staré energie. Nevím, proč jsem vám ji ukázal takhle jako první, ale je tady prostě. A teď se na to pojďme podívat. Jo, Necromancer je tady v tom hodnej, no to je vítej tady u nás, rád tě vidím. Nic, no, To jsem prostě- jestli mi teďko nepadne hit, tak otvírám i ten poslední, tak prostě si Wow, to nějak moc bohulený asi. follows. Díky Charlie, děkuju moc, děkuju. Zubat, jak dlouho hraješ Pokémon Go? Goldeen, Pinsir, Bills Transfer, Golbat a Weeping Bell. Ten je reverse holo? Teď bude reverse sakra. holo Flareon. Ne, je to Giovanniho charisma. Yes, ale to já si nejsem jistý, jestli už ho nemám tohle. Nevyměnil, nebo ho máš ty. Já mám oba Já mám už. to doha, já si nejsem jistý. Já už mám myslím, v obě že už ho právě. Mám. A Ježiš, pozor, já myslím, že už ho pojďme. mám, ale... Je to Chansey, která přivolala. Ta přivolala právě Giovanniho charisma. Musíme to tak brát. Nemůžeme teď po nich chtít ještě něco dalšího jako. Já jsem chtěl použít na Lucky bonus. Já vím no, ale tak to zkus a já si myslím, že je vyčerpaná tady z Giovanniho charisma prostě. Lucky bonus. Zkusím, nějaký balíček padne. Takže co? Aha, no tenhle teda. Je to tedy tenhle. Tak tady si dej do slívy Giovanniho charisma, ale. Doha je, ty, já myslím, že ho mám fakt už. A já jsem si to minule... minule... že bych si vytáhl svoje a ty si vytáhl svoje dvoje? Ty jsi vytáhl svoje dvoje a já jsem si vytáhl svoje už minule a tady to je tak... Já teď nevím. Teď nevím, ty, ale něco mi říká, že už ho mám, sakra. Snad rok snad po ne. releaseu měl jsem při vydání ještě mobil, na kterém to nešlo, ne, takže ale už to je to krásná nějaký karta. pátek bude. Krásná karta, naprosto. To jo. Už. To bude dlouho. Já jsem to hrával chvíli
mě to úplně nějak extrémně, mě to prostě neuchvátilo. Na to, že mám jako docela Pokémony rád, tak Pokémon Go jako mám to sice pořád nainstalovaný, ale mám už teda druhý účet od té doby, protože jsem právě nějak... A je to zase padlo tobě, charisma, takže... No jasně, vyhrávám. Já potřebuju tady. Jestli mi teď nic nepadne, tak to prostě otevřu tam. To 2-1. Easy. Prostě jako... Akorát teda, no nevím. Já chci mít 2 hity v jednom, jako. Taky budu moc rád, když hodíš třeba odběr i na YouTube. Tam teďka zkouším nový videjka. Jsou teda taky otvíračky. Pic. A tady si dej kód. A dej si kód. And now. A pozor. A pozor! Basic Energy. Ale takováhle pěkná. Dáme ji, tady jsem. Teď jsem To jsem neměl dělat. Já jsem to dal na tu Chansey, která mi přinášela lucky bonus. Já jsem to na ní položil. Nevadí. Tu temnou energii zaplácnul. Nevadí. Tangela. Grimer. Tak co? Kingler. Snorlax. Teď je čas na žížalku, nebo? To já nevím. Já si doplňuji právě. Eevee. To je ono, hele. Jolteon, Vaporeon, Eevee, už jenom ten Flareon. Ale proč? Ale proč? Ale proč Big Air Balloon? Proč? A? Wow, díky! Jo, děkuju. Paráda. Takže Nidokinga vyměním za Machokinga. Tak mám svoji Daisy pro mě, nice. Než se podívám, jaká z nich je hezčí. To mi vůbec nevadí. No tak dobrý. To se nám ještě nestalo, že jsme měli 3 jako trenéry takhle. Jo, to jo, no, jako. Většinou třeba máme jednoho za celou otvíračku, teď máme už 3, to prostě tady také ty čáry. Když se podíváš jako ze strany, tak tam jsou takhle ty. Víš se na to, jestli to tam vidíš. Vidím, no. Tak tu nechci. Tak to je tvoje, tahle to. Sledujte, ale to určitě bude vidět. Určitě to bude vidět. Je to tam v těch jejich, no. Není to vidět. Není. Je tam jakoby vidět, já nevím, jak to říct, jakoby to síto. No, asi no. Razící, jo, teď je to vidět. Tady. Vidíte to? To fakt tenká čárka, nahoru dolů. Tak to tam je, ale je to tam takhle a takhle. Jak kdybyste chtěli hrát piškvorky. Škoda no, jako tohle to jako nebude na ohodnocení. To ne, ukáž, ale tak. Ale aspoň do slívy to si zaslouží teda no. Tak já jsem říkal, že když tam nebude hit, tak otevřu ten poslední, teď jsem tam měl, tak já se musím nechat zavřený, ale. To už jsme otevřeli, ale tohle. A ty jsi dorovnal, takže. Je to 2-2, no tak uvidíme, buď teď, když tam budeš mít 3, teda jakože nějaký, tak otevřu ten poslední, ale jinak bych si ho nechal zavřený a tenhle ten balíček si otevřeme za 20 let přesně. Vole. Takže kdo tu ještě bude, tak se toho dočká. A za 20 let to otevřela tam ta Erika. Ty vole. Za 20 let už ani Pokémoni nebudou třeba, kdo ví? Metalická energie Reverse Holo. Charmander. Spearow. Rhyhorn. Magikarp. Rapidash. Nidorina. Raticate. Nidoqueen. Reverse Holo Paras a teďka bomba, abych prostě to vytáhnul na 3-2. Ne. Holo Vaporeon. Máš ještě jeden. Já myslím, že tohle už byl tvůj poslední, nebyl ještě. Já mám ještě jeden balíkando a... Špatně. Jako ty prostě musíš ještě jeden otevírat. Ne, tak teď otevři i ten druhý teda. Cože já mám ještě teď dva za sebou. Já nebudu mít takový štěstí, tak si dám nějak tady radši bonbony.
Protože tenhle balíček. Tady použiju Gengara z dětství. Ten je takovejhle gumovej, antistresovej. A má takovou zvláštnost jednu. Nemá ruku. Ale o tom zase někdy příště. Takže čas. Gengarovo čas, ani ne právě. Ani ne, no. Gengarovo čarování snad pomohlo. Tady máte kód. To je vidět, když dáš ten prst. Kde? Teď jde o tohle. Jo, ono to načítáš takhle tím. Já teda ukazuju hlavně ten QR kód. Jo. Aha. No. Jo, jde to, jo, takhle z toho No, videa, jako, no. že se, jo, Mělo by to jít normálně, no. Dooms Fossil, Weedle, Zubat, Goldeen, která vypadá, že je shiny, Ale fakt, že... Cloyster, Giovanniho Charisma, výborně, Rhydon, co ty, Peršán, dobře, už je to nahnutý, dám si radši ještě žížalku. Reversal Rapidash. A Daisy's Help po třetí, BOOM! Přišel Ady, tak ať vidí pořádnou pecku. Blastoise EX. Máš ho? Jo. Tak to je škoda. Tak je tvůj, ne? Je tě pěkný. To jsem otevřel v minulém videu. Fakt? Jo. Je vidět, že jsi se nedíval. No viděl jsem ho tam, ale ty jsi tam měl víc, ty jsi tam je pak vyskládaný na tom, já už nevím, tam byl Blastoise a ještě někdo, ne? Ještě asi 2, ne? Ale to jsem. No. Každopádně to není špatný, vypadá dobře. No tak jde to, no. Takže jsem vyhrál. Pokud si neotevřeš ještě jeden balíček. Já nevím. Jak se máš, Ady? Já právě nejsem jistý, jestli mám už jeden zabalený nebo nemám, sakra, bych ho pak chtěl, kdy ho zase dostanu? No nevím, já už ho tu mám. On teda teď leží, ale mám tu jeden. Takže tady má. Já bych tady ten nechal zabalený, ale klidně. Vyměníš ho za ten můj? A za 20 let. Ne, nechám si ho. Ale klidně můžeme ještě pokračovat. Tamhle. Prostě nevím, no. Je to divný, jako jediná nedrží. Ještě můžeme pokračovat tady. My se máme v pohodě, dík za optání. Co tady jak se ti vede? jakoby. Jakoby to bychom klidně mohli. Tady máme ještě 4 balíčky. Že si zase jeden necháš. Ale jeden si nechám, takže vlastně jenom 3. Ne, tam jich je 5. Ne, počkej, ty jsi Na vzal tohle tu ten menší. menší, tam jsou jenom ty 4. Ty Já jsem to vole, chtěl ty hlavně kvůli té promokartě. Ježíš. Z toho nebude ani samostatný content, tak to otevři. Takže dámy a pánové. Hlavně kvůli teře. Takže dámy a pánové. Tohle bylo UPC číslo 2, který bylo funnyho. Měli jsme tady teda nějaký hity. Daisy's Help, která nám padla 2krát. Je tady Giovanniho Charisma, Blastoise EX, krásný Nidoking. Jako nějaký hity tam teda jako byly. Myslím si, že z 16 balíčků to mohlo být lepší. Byly tam teda i Reverse Holo Energie. Jo, plus ty promokarty. Nevím. Mohlo by to být lepší, ale mohlo by to určitě být i horší. Na začátku to vypadalo dost bídně. No a my se teda teď vrhneme ještě na krabičku Paldean Fates. Speciální minitinku, vlastně normální velikost tinky, kde jsou 4 balíčky, promokarta a ještě tam něco? A kód. Myslím si, že ne. Kód, promo a 4 balíčky, no. Je to tak. Let's go! Je to tak, ale to... Tam už je... Tady píše, že se daří dneska konečně po 4 měsících práce dodělat legendární zbraň Guild Wars. Já jsem koukal, že jsi zase ve hře v Guild Warsech. Zase Vovkou už nejdeš, jo? Tak jo. Ukaž nám to. A je tady. Ježíš, on je tam jenom takhle. Jak jinak by tam měl být? To je on, můj první teda Charizard.
Musel jsem si koupit promo, protože mi nepadl, ale ježišmarja, jak to teď mám asi vyndat. Ježišmarja. Ne. Ne, nejsou peníze. No, to znám. A co je to tady zatím? A kód. Kód na celou krabičku. Pozor, berte ho. Dostanete Je ještě čerstvý. promo Charizarda a ještě 4 kódiska v online hře. To je jako hodně kvalitní. Takže já si prohlídnu, jaký má centering. Mně se vůbec nelíbí tady ty Terra karty. Asi vůbec. Mně se to líbí. Fanny je naopak sbírá, takže pro něj to byl easy choice prostě. Kuka, ty promokarty moc nevonívají, no. Je to tak? Jakože vůbec. Musíš si otevřít Paldean Fates. A ukáž. Ukaž nám, hoď si to do slívy, nebo ukaž, já ti to dám do slívy, si ho prohlídnu si ho pořádně a dám ti ho do slívy. A ukaž nám ještě ty 4 balíčky. Pojďme tedy. 4 balíčky Paldean Fates. Co tam mám za arty? Všechny ne. Pikachu. Jo, tenhle ten určitě ale nemám, jako ten určitě Nech nemám. si určitě Paldean Pikachuovský, Určitě ne? si nechám Pikachu, no. To je jasný. To je jasný. A tady ty 3, a to jsou zase takový ty jiný balíčky, jak jsou, nebo ne? Asi se mi to zdá. A ten Pikachu balíček je hodně pěkný, jako. Jo, Ten je hodně cool. Jak vždycky dají prostě 3 nějaký neznámý Pokémony, vůbec nikdo neví, co to Nevím, je za co to Pokémon, je, no, a pak vůbec. prostě Pikachu. Takže už automaticky jenom balíček s Pikachu má větší cenu než všechny tady ty 3, protože je tam jenom Pikachu. Tady to nikdo nezná, to je tak, Je to tak. ať už tam dají 4 prostě neznámý, než prostě tady to ne. Tady ještě nějak, no to je. Nic, tak Pikachu si tedy nechám. A teď, to už je všechno asi, co tam není. Máš krabičku na karty. Taky se to vyndá a prázdná krabička a v ní odles. Je v ní telefon. Ahoj. Počkej. Jo, aha. No to bylo takový slabší, no. Necháme I to ji se tedy- děje. Necháme ji takhle stranou. A teď si můžeš vybrat balíček. Tak jo. Tak já si vemu. No jasně. No. Já znám tady toho Pokémona, nevím jak se jmenuje, ale znám ho. Zároveň ten balíček mi přijde nejtěžší. Takže ten beru. Tenhle já. Tak ho ber. Paldean Fates si otevřu. Tak já otevřu. Rád. Tak já otevřu taky jeden. A pak otevřu ten druhý asi. To je, já to ho znám, no, toho Pokémona. Tak otevřu otevři, tady toho. otevři, Tady tu velrybu. protože máš 2. Tak pojďme. Chceme tedy... Co tam vůbec je v těch Paldean Fates? Jo, my jsme je vůbec neotvírali, tohle je vlastně jediné, co my otvíráme, my jsme ještě vůbec neotvírali. Ne, no právě, no, proto Paldean jsem Fates. myslel, že to otevřeme jako celý a zvlášť Jo. jako na video, no a ty to chceš si takhle nechat a jelikož No, jsou tam jako- jenom 3 balíčky, tak jak říkám, to je úplně zbytečný. Já jsem to chtěl hlavně kvůli té promokartě prostě, no, Jo, protože teď tu v bych jinak... pohodě. A já jsem vlastně nedostal, já jsem no. s Paldean Fates otvíral Mají zase jiný kódy od těch Paldean Fates, vidíš to tady nahoře? Ne, to je vždycky k celému tomu produktu, je ten kód vypadá takhle. A když máš jenom obyčejný, no teď jo, to je celý produkt. jo, takhle, jo. A pak zase budeš mít, Jo. nebo ne? Jsem si mohl taky otevřít ten balíček jako člověk, ty vole, když je nemám, ne? No tak co se dá To jsem dělat? mohl, protože já jsem právě, To jsem jsem blbej. chtěl říct, že už jsem otevíral Tak- tu minitinku. Tak zkus tady ten otevřít trošku jako člověk. aby Otevřu se ho úplně jako člověk úplně nerozletěl. normálně. Já zkusím i tady ten a tam ten hold mít nebudu. Ale tam mi padly ty myšky, shiny. Jo, ty shiny myšky. Z toho budu dělat ještě, nebo vlastně, ne, nebudu. Jo, no prostě, ty už jsem otvíral. Já jsem tedy si začínám. nenatáčel, jenom jsem si to fotil. Frigibax. Dedene. Že jsme Noibat. původně jsme se chtěli, že jo, tomu vyhnout, že jo, úplně, jsme ji nechtěli přece tu. To jo, ale já pak, když jsem tam viděl, že je tam promo Charizard, bohužel. Chimchachou. Artazon, ten je dobrý zlatý. Artazon, to ještě nemám. Naštěstí není tak drahý, takže ten se dá pak koupit solo. Kirlia. Nemony Backpack. A Pineko. A reverse Ale holobobič. Pineko má něco za lube. Přesně. A teď tedy ta shiny To není, Klobopus. to není shiny. Tak teď je tam Oh! Toedscruel X. No, tak to nic moc. Toedscruel X. Ten je divný. Je lepší je ten Já takový mám za teda to, že, než já mám za to, že Toedscruel, ale... tady ten přesně ten art je v Obsidian Flames. Jo, oni tam převzali no nějaký ty arty, nebo asi skoro všechny. Jo no.
Což nevím, to je takový... Mě teda asi baví Ady víc Vovko. Což je divný, ale... Než Guild Wary? No, Nebo co? jo. Já jsem asi Guild Wary nikdy nehrál, takže... Já jo, chviličku. No, jako asi málo, no, na Hodím to, si abych do to úplně rotinky. mohl, jako... Toucku mám si ho dávat, no dám se do slívy teda. Proč by ne? Proč by ne? A koukni, třeba bude mít nějakou cenu. No, tady to máš otevřený jako Kolik bylo? člověk. 20 korun, tohle jsem se říznul tady asi. O něco. No to je Jo, pěkný, je to on, zajímavý. Týnuš sbírá Obsidian Flame set a je to on, přesně. Jo? Jo. On je celý ten Paldean Face set zase Je to právě takový, jakoby no. fakeovej, no, set. Mě to teď to prostě hrozně vadí. Tady, jo, mají jiný kódy, nevím jak to. No. Mají. Je to divný. Ale energie mají pořád stejnou. Pak je tady Scraggy. Říznout teď o něco, co No to jsem si každopádně, tady říznul. to nevím, no o nějakou kartu? V balíček? Nevím, tím pádem. Teď to Flickr. bude vykoupeno krví. To vůbec nevím. Paldean Wooper. Grievard. Clive. Clive má dobrou tu alternativu. Tu vlnu. Tu vlnu každopádně. Tu ale vlnu. Jak je tam v tom takovém tom parku a kouká tam, tak je to je hodně dobré. Ukaž ještě jednou. Je taky nějak. Kirlia, Technical Machine, Crisis Punch. Reverse Holo Artazon. A tak to shiny nějakýho. Tak jo! Pardon, bude tam až teď. Reverse, teda Holo Mimikyu. Mimikyu. Ach jich ouvej. Bude to muset být tenhle balíček tedy. Který bude vykoupen krví tady. Ale nejdřív, počkej. Nejdřív si na to dáme něco. Jahoda. Hej, gurmán. A na tom ještě žížel. Triple combo. To prostě musí pomoct. Triple combo. Teď to takhle poletí. A... Nechceš to zapít kolou? No tak to bude. Dneska mám motivuce. Tak to jo. A zapiju to džusíkem. Juicy, ty to budeš mít spoustu vitamínů. Já jsem to tu zase našel ještě. Nic víc už není. Let's go. Jo, počkej, já to zkusím otevřít trošku jako normálně. To by mohlo být. No ježiš, tady ty se zase otvírá docela dobře. Jo. Shining Fate se jak to otvírali v pohodě. Vzpomínáš? Drž to, drž to! Doufám, že tam nezůstala. No. Kam se dá ten tvůj dobře otevřený? Sem asi. Asi jo, no. Nic, přišlo trošku zemětřesení, ale... To jen značí To je prostě důležitost ono, no. tohohle balíčku. To je ono. Posvítil krví, pak si na to dal spoustu cukru, zemětřesení. Jaj. Je to poslední balíček Last Pack Magic. Jaj. Tohle byl speciál. Jako jak si aspoň jednu tu... Ze Selího draka. Tu Se mnou. A s Fanny. tu shiny kartu. Já ti můžu dát ty myšky, jestli Paldean student! Yeah. chceš. Ty Fido. říkal, že to nebudeš sbírat. Haunter. To je pěkný, to je pěkný art. Mně se líbí ten Paldean student zase ve full artu, ty jsou dobrý. To je nekrásné. Haunter, co? Wim Scott, Atticus, to vůbec neznám ani. Atticus. Dom Fan a No máš ho tam. Kráčejícího Toadschoola. Kráčející Toad School. A Andy Mouse. Myšky. Tu volbu. Aha. Ne. Máš ten profesor Co? To je jako... Co? nový profesor research. Profesor Research jako v holo, to je ta bomba, jo. Ne. No nestačí. Ne. Tak, Ale pokračuj, otevři Pikachu. Ale tak mám Toad School.
Máš Toad Schoola a toho, no, máš oba. Vlastně jo. Bohužel Pikachu musí zůstat zavřen. Jo, máš, to je pěkný tohle. Je to dobrý, no. Pikachu a Mew zůstávají zavřeny. Mě vadí, že tady zrovna v obě tady ty edice, co teď ukazuješ, nejdou prostě koupit takhle zvlášť, no. No právě. Že musíš koupit prostě vole, jeden nějaký obrovský set v uvozovkách obrovský, i když je menší. To musí pak těžko dostaneš tady k těm balíčkům. Tak, to právě jako, tak. že když to otevřu, tak pak se zase musí kupovat set, tak no, to je takový. Každopádně oba tady ty produkty, ať už UPC nebo tu Charizard Tinkus, kde seženete tyhle ty balíčky, najdete na Veselým drakovi, určitě tam koukněte. Videj popis. Odkaz máte dole pod streamem nebo dole pod takový hrubší. Hrubší, jo, je to fajné. Takovýhle fajnový balíčky zůstávají sílet do sbírky a já jdu před nůzce. Furious Kicks. Toad School. Toad School kráčí. A už je pryč. Toad School. Ale voní. Toad School voní, to je taky bych je možná nazbíral jako tady ty Shining Fates, teda ty Shining tyhle ty. Shiny. Prostě ty Shiny, no. Jenže on jich je docela dost, jich asi 50. Je jich hodně, je to ještě víc, možná, jako ne, jich snad 90. Je jako fakt dost, no. Je jich hrozně moc. Mohl to být samostatný set prostě úplně klidně. Jo. Menší samostatný set a oni to prostě narvali do kdybych setu třeba byl zvlášť, jako do 20, no. Byly tam nějak takový pěkný, tak jako... Nebo aby se to vešlo na 2 stránky do alba, takže 9 a 9. A nebo ty tam máš 4, 12 a 12? Já mám 12 a 12, no. Jo. No tak třeba tak, aby to bylo pěkně na 2 stránku do alba, tak jako to by také vycházelo, tak to by bylo dobrý. Že takhle je 60, to zase nemůžeš nazbírat. Ještě když musíš kupovat ty speciální produkty, právě. Aby si měl ty balíčky. Právě. Kdo to vymyslel zase? Právě. No to byl někdo chytrý. To byl někdo moc chytrý. Nic no. Nic no. Toad School, tedy. Takže dámy a pánové. Ježíš, on mi to položil na ten balíček. Dámy a pánové, tohle byla druhá část ze 2, kde jsme otvírali UPC Ultra Premium kolekci Mew Scarlet and Violet 151. Je to fakt super nadupaná edice, ač to teda třeba tady z toho dnešního otvírání úplně až tak nevypadalo. Tak to nebyly to vůbec špatný hity, jo, jako fakt 3 trenéři. To je dobrý. Fakt top, Nidoking dobrý, Blastoise EX jako taky určitě potěšil, je to ta nejmenší jakoby sice hodnota těch lepších karet, ale i tak to bylo v pohodě. Já tady mám teda ještě třetí UPC, ale to si otevřeme za 20 let. Jako všechny sílet produkty, jako které si necháváme. Ne, to ne. To neblbně zase. Někdo by to mohl říct. Mega úplně. Já si to teda potom střihnu na YouTube, ale i tak tam dávám celý záznam, někdo by tě mohl říct za slovo, hele, za 20 let to na to vytáhnou. Hele, ty. Dělej, otvírej všechno, co máš prostě. Já už jich mám dost docela, já tam mám. Máš kopec? Já jsem začal s těma Vivid Voltage. Ty kráso, no. To už je docela, nemám teda úplně všechny, nějaké mi tam chybí, ale... To si krásně nastínil, chystám se pro vás taková menší novinka, doufám, že to všechno bude v pohodě, krásně to proběhne a budeme mít něco jako takovej v uvozovkách podcast, povídání o Pokémonech, prvním hostem bude Fanny a bude to příští měsíc. Hosti se v tady tom formátu budou měnit a střídat. Možná časem se budou teda i opakovat, ale ze začátku sem budou určitě chodit noví lidé se svými různými zážitky s Pokémony, ať už mladší i starší generace. Doufám, že se těšíš, Fanny, jsem rád, že si to nakous. Já se těším. Protože určitě... Že jsem to nakous, tu jahodu. Ty sílet produkty, protože i to je věc, si myslím, která zajímá spoustu lidí, jestli jako lidi sbírají i sílet věci, že spousta sběratelů sbírá třeba karty i stylem, že vlastně si je nechá jenom ohodnotit a jsou prostě to už fakt sbírky na úplně jiný úrovni. Takže i sbírat sílet věci má nějaký svoje kouzlo. Chtělo by to teda to ještě do něčeho vložit, aby to nepodléhalo prostě zkáze přírodní. Ale o tom tedy někdy v nějakém podcastu. V uvozovkách.
Fane, díky, že jsi dorazil na téměř už 40. unboxing z Veselýho draka. Je to fakt masakr. To je dost. Přes příští měsíc v květnu budeme mít speciální otvírání ke 3letý spolupráci s Veselým drakem, takže vymyslíme něco speciálního, možná by to mohly být ty Paldean, možná by to mohly být nějaký ETBčka a když by všechno dobře jako dopadlo a všechno šlo, tak bychom mohli udělat i nějakou soutěž. Uvidíme. Určitě dejte odběr, sledujte mě, můžete je sledovat třeba i Fanyho na YouTube, je tam jako Leoninec, nebo možná vlastně Leonin už, těžko říct, ale určitě jako vždy odkaz je dole prostě. A já se na vás budu těšit zase příště, ať už u nějakého Fortnite videa, kde všechno společně rozbombíme, a nebo třeba u nějakého Lego kompletace, nebo opět zde na unboxingu. Mějte se krásně lidi, díky Fanymu ještě jednou, díky i vám, že jste tady byli a mějte se krásně, užívejte zbytek víkendu a hezký počasí. Pokémonům zdar. Čus! Čus. No a teď já tam musím dojít. Teď já tam. Takže tak já tam jdu. Tak ty tam také dojdi. A teď to vypnu. Tak. Já si to tady takhle. Tak. Ukáž, teď si tady ještě můžu dát zbytek, co zbyl. Já si dám ještě jahodu, ale já jahody mám, já můžu ještě když tak nakrájet. Já jsem byl u měsíčku. Jo. Já si říkám, o jakých měsíčků, než mi to došlo, ale... Ono dneska tam nemůžeš poslat ženskou, ono to je blbý. Nebylo to špatný, no. Minule to napadlo líp trochu. Jo, zajděte na toho Veselýho draka, jo? Něco si koupit. Čus!